Ahoj, a vyhrám vás po delší době u hry Icarus. Bylo tady plno změn, tak se zvědavit, co bude fungovat, co nebude fungovat. Samozřejmě ve vybavení workshopu přibyla zajímavá věc jedna. To je tady ten maják, který si můžete přivolat na své místo. Loď, kdekoliv na mapě, ale taky si ho můžete vykraftit, takže je to zbytečný. My dáme... to si ukážu, technologický strom se změnil. Každopádně dáme mise Olympus a jdeme na mokrá práce vyhlazení. Dáme to na hard. Husky říká, že to zvládnem. Věci mám nachystaný, pojištění nedávám, potvrdíme vybavení a jdem do hry. Takže se uvidíme za chvíli. Když jsem si mohl zaškrtnout vlastně ty pro přátelé, kurně to bylo pomalý. Ty vole, já přistávám skrz strom. No víš, to si hned napíchnu, jako by ti teda chybělo něco jiného. Já se přistál normálně regulérně na stromě. Jo. Jo, já mám strom, vole, pod motorem skoro. Takže když spadneš dole, zabiješ, tak? Ne, já jsem přistál, to se napíchla ta raketa na strom, však pak se podíváš. Už to jede? Takže my jsme na planetě, každopádně zdraví Masky, jo, i Soptika. Dobrý večer. Oj. Cože, dobrý večer? Dobrý večer, no. Ano, dobře. Dobře, kolik je? 1 hodina. Dobrá. Já rozbírám nějaký kraviny, než přiletíte. Zapl jsem něco v nastavení, proč mi to doporučila grafika, jak se zdravě, jestli to pojede pěkně nebo ne. Tak vůbec, lebo jak mi to nevynést. Jak to, že teď já... Našlo, krám musíš znovu zkustovat ještě jednou, tady dole už to vidím. Pojištění, menší odměny, 33% z celkového počtu. No, já jsem dal bez pojištění. Tebe to našlo? Jo, já už si dávám vybavení. Už to mám. Co to je, ty vole, vlk na začátek? Dobře, jdu vyrábět šipy, hoši. Já se si zase nevzal věci, ty vole. Jak se leze do lodi? Dobrý. Už jsem na to přišel. Jo, to bude zajímavé. No to bude, ty jo. Jsem to nehrál měsíc. No a každopádně, co máme udělat? Máme... najít stopy zvířat. Dobře. Půjdeme za chvilku hledat stopy zvířat. Počkáme, jestli se připojou kluci, teda, jestli se připojou. Zobral někdo z vás radar? Ne. Ještě nic jsem nesebral. Já ho ani nemám, radar měl Soptík vždycky jenom. Ne, Husky, to měl naposled. Nebo jakože já jsem si ho nestavil, víš, teda nekupoval. Že vždycky zobral ty a... Ano. No. Mhm. Tak ještě budou nějaké věci. Jinak mapa Olympus, jak by ten tady, ani nevím, kde jsme, ty brďo, kde jsme vůbec, podle mapy. OK, jsme někde, prostě, ne, na vrchu, já třeba nemám vůbec projitou, asi ty jo, pravou dolní část mapy, to nemám osvětlený, už jsme tady taky dlouho nehráli, no. Hodně dlouho. Já jdu teda vycraftit základní šipy. Soptík, budeš mít místo na radar? Když si nevezmu šípy, tak ano. Co to je? O, tak až na šípy si vykraftíš. Vodovodní 85, ty vole, postava. Alebo chceš jich a mám zabrat já? Přemýšlím, jestli si mám vůbec brát nebo nemám. Tak se vykraftím, už nejhorší. Na začátku já přeším. Šípy. Jaj, takže zabereš radar? Radar. A zase taky šipy nebrala? Jo, radar už mám tady dobrý, už jsem našel. Tak snad mám všechno. Hoši, je tady zase plno kravin. Tak pohněte. Tak já bych měl už se teda připojovat. Tak já tady počkám u lodě, ať se najdeme lehčejc. Jinak, jak jsem dobře pochopil, už teda se ti neopraví věci automaticky, keď přijdeš hore na spec misie. Treba jich opravit za 10 rem či kolko. To jsou ludry. Ale už dali to ten... Takže on to je první. Takže každopádně technologický strom si můžeme projít. V jedničce jsme říkali, že nic není, že? Ne. Rakosova podaci... Ne. Ve dvojce. Vodní bomba. Dobrý. Máme 114 bodů. Tady krátkovlné rádio. A zatím je
rozhraní pro orbitální výměný systém. Takže přesto se asi dajou, říkal Soptík, posílat věci na orbitu. Tím pádem pošleš, přivoláš si loď. A tímhle granátem ten je ale myslím ve čtverce, že? Až jsem říkal. Dvojku, trojku. No, už zase základně taky nevím. No, rybářský prud ještě není povolený. Poslední věc. Píšou již brzy. Tady dřevěné opevnění, to vypadá jako celkem dobře, to se mi líbí. Tady je nějaká kuchyň, to mě netrápí. Pas na ryby, taky brzy. Platinová kuše mě nezajímá. Opravárenský stůl, ten si můžu otevřít. Ale já hlavně chci tohle. Kompozitní maják pro přivolání výsadkové lodi. Takže Husky má za úkol udělat kompozity a my pak odletíme. Takže tak. Dobrý, kde jste? Kde seš? Ty vole, tady já se hrabu v menu a za mnou sedí vlk, ty vole, a čeká, že ho netrefím. Tak věci jsem si snad sebral. Jak strašně dlouho to trvá, to načítování. To skákání, furt jsem zvyklý, já se čudlíky si pletu a jsem dlouho nehrál. No. Až víte, co je v prdeli? Nevím. Že já nevím, jak se do menu dostává s vodou. No. No, ček, inventář, ne? Ičko, ne? Inventár. No, inventár? No a kam mám šoupnout petku z vod? Vzal jsi vůbec oblek, ty vole. Do středu, ne? No do středu tam nic nedáš. Počkej, jak to tam mám narvat? No, nedám tam petku. Vzal jsi z oblek. Vzal jsem si oblek. Tak by ti to mělo jít. No nejde. Já dám Ičko a mám tam... Hned vedle toho inventáře tam má? Já mám všetko, češ. Inventář? Váha, to je sortování. Já nemám ani kam dát moduly. Já to říkám, jestli jsi vzal oblek. Mám, ano, boty, gatě. Ne, oblečení, oblek. Ale ne ten oblek, ten základní, ten oblek. Do středu. Ten se taky musí brát? No se musí, protože tam máš ty věci na to. Ty vole, hoši, já budu muset asi odletět, no, nebo to prostě budu muset nějak hlídat, aby nás zdepchl. Nebo nastartovat znova. Takže mám čo, odletět, hec? Ty, však když to teďka já se odpojím, no vlastně ne, já musím, a to sedu. To nějak přežijem. Hold, budete trpět se mnou. Můžeš chodit často k vodě a kyslík konzumovat. No, takže bez úvody, povinně. Tak, dobrý. Rybizon. To není co, kde jste teda? Jeden, druhej. Já teďka sbírám věci, když jsem udělal šípy. Dobrý, takže já letím dole k vodě, za tebou. A vezmu si ještě spacák tady. Takže taky malý fail. Pro začátek samozřejmě. A to tam bylo daný předtím v tom menu, ten oblek, nebo nebyl? Ty tam dával ty vždycky. Nedával, že tam, to tam bylo automaticky, ne, už ze začátku. Ty jsi právě vybral jeden, pak jsi to dal na to místo a tam to zůstával, dokud jsi to nevyměnil za jiný. No, tak to je taky už půl roku, ty, ale co jsem to neměnil. Proto no. Mi to zarazilo. Možná i tak, já jsem právě lídal ten oblek. Hele, beru makovice. Je to vaše chyba, nikdo mi to neřekl. A že bejska kde? Tu dajme tomu. Nevím, kde seš. Dal jsem začku, nemám. Hele, já bych ještě bejskou počkal, protože stejně nevíme, co budeme dělat, ne? Kde zdala oblek, teda... Na mapě nic nevidím, žádnou značku. Ještě najít někde kyslík, je to? Kyslík jedinej jsem si do slotu dát mohl. A nahoře velká jeskyně, koukám hned, když půjdeme úplně na roh nahoru. F2 někde tam bude ta obrovská jeskyně, že můžeme k ní stavit vevnitř. Každopádně my asi teda postavíme. Já bych běžel k tomu bodu, co nám to řekne, co tam máme dělat, protože já to nevím, vy to možná už si to ještě pamatujete, ne? A pak bychom teda rozhodli, kde postavíme base, co když nás to pošle na druhou stranu mapy, vole. Okay. Ježíš, morák, co? Není problém.
Nějaký dříví, zase seš nějaký velký ovročák a nemám tím se bránit, tak je dobrý. No, já, víš, co je problém, já se tam zapomenu příště dát ty věci, víš, zase. A nebo myslíš, že to tam zůstane do příště ty věci udělaný tak, jak je máš a jenom si je budeš měnit, nebo si to budeš před každou misí muset nachystat? Každou jinou misi. Myslím já, jinak to, když budeš na té misi, tak už to tam máš. Na té samý. Já vím, ale když budu tě dělat další misi, tak... By si to měl teoreticky asi zase na jinou misi, jak to budeš štít ty, no. Ty vole, to já budu zapomínat i mrvére nějaký věci. Když to udělali už teď takhle, tak si myslím, že tak bude nastavit na všechny. Ičko, co to ukazovalo? Pink 12-14, to je v pohodě. Vodu mám, žrádlo nemám. Běžím na bod žlutý. Ty jsi to označil sopíku zeleně? Já. Ty? Já jsem zvyklý, že jsi měl vždycky zelenou. Nevím proč. Takže běžíme, ať víme, co máme dělat. Zase to vydrží ty zvířata, sakra. Hej, těž jsem se byl s divou svinil a jsem nevěděl je dať to ten kritikal. Taky jsem se netrefil ještě ani jednou. Já dvakrát, vlka ale jenom. Ale nevím, co to byly za levely, teda. Abych vám nekecal. Já měl tatanku. Bizuna, ale melouna. Tak, kamže to šel na zelenou teda, jo? Vlastně jako, že to je medvěd tady, kurva. Ježiš, to však to není to, že jdeme hantit na bossa. No, snad ne. Ne, to vyhlazení. To ne, že tam přijdeme a hned umreme. I to je možný. Máme tři životy. Já si myslím, že jsou asi tak 2-3 stopy, než najdeš toho bossa. Tak ale potom na čo se zbytočně teraz... Však dojíme na ten bod první určení, jenom zjistíme, co nám to tam řekne, jestli nás to nepošle a pak se domluvíme, kde bude base. Já si myslím, že to bude... že to připadá jako vlka pomalu tady ta base. No bude v tí šípy udělat si pastičku na něho. Nic, se tam půjde jenom v plavkách na něho. Jasně, že jdeš první, to je jasný. Takže jdeme hledat stopy. Já počkám na vás, já to neotevřel. A vidím vlka. Ty už to našel jsi? No já jsem byl kousek od toho. Tady přede mnou to bude za chvilku. Počkej, ty už došel do toho prvního bodu, jo? No jsem u něho, jenom čekám. Tak počkej, ty jo, já jsem u toho žlutého kolečka, ty jsi o kilometr vedle. A říkáš mi, že jsi u toho? Jsem skoro u toho vedle něho. Nejste, udělám si legraci. No to já vím. Přece tě neudělám tu. Myslíš si splníš, abych ti to otvíral. Já nejmé nic tady mám najít, jako na to, že budu něco otvírat, nevím. Topu, ti tam píšou, ne? Zase budu 10 minut. Poslední známe výskytu. To jo, ale nevím, jakou stopu mám hledat. Tak to bys asi mohl hledat u šelmy. Nevím. Třeba známky něco sežranýho. Kdo mi tady krade maso? Kosti. Já jsem úplně mimo. Mám 7 šípů, nebudem se použít. Je další vlk, kolik jich tady bude. Našel jsem něco. 62. Sice jsem nic nenašel, ale jakože mi to odklikl, že jsem něco našel. Když tak jsi šikovnej. Najděte, proskoumejte ostatky. No. Tak hledej. No, jak je mám proskoumat, když jsem ostatky nenašel? Jsi kouká v tom kruhu. A to zase nejsou tak blbej. Asi jo. Asky, hledej. Budou asi u skály, nalevo. Už čuchám. Ten tu jsem si našel vlčka samičku, tak chvilku se zdržím.
Já jsem našel paroháča, mu končím trápení. Jako ty, vy chceš tvrdit, že to je u skály? No, skoro. Ty, jestli se usla na tom kyslíku, má jak pouštář. Se podařilo. Třeba jen kosti a na spacák, na šípy a na spacák. Kožiši na 35, dobrý. Ty vole, jsi fakt asi slepej. Tě nic furt. Ne. Chceš, abych tam sám doběh, viď? A pak to najdeš. Chceš, abych tam doběhni. Tak, tak kdy... jsem tady někde po, u vás poblíž, takže jdu hledat. Že ty jsi tady. Už jich mám, tu jsou. No, tady u skály, ty vole, už ti nevěřím nic, kde jsi? Nic jsem ti říkal, že u skály. Já nevím, kde seš. Tak jsem označil zelené. Výborně. A on mi nevěří, že to je u skály, jo. No není to u skály. Tak, konečně. To, to je to, Hásky to vyčuchal. Najděte, přesně, však proto tě berem. Najděte dupe zvířete, no tak já bych tady udělal pak někde bejsku, co když třeba tadyk. Nebo kde jsou tady jeskyně, velký? Jeskyně jsou na G3 nahoře obrovská. Je to OK, co si označil, si myslím. No, na G3 je nebudu. To, možná je tu by stačilo. No, však někde tady. Tam dobrá. Je obrovská jeskyně, tady jedna malá, myslím, poblíž. Já ještě tak budu na tu velikánskou dozadu. Tak já jdu, jdem těžit, postavíme base a pak se samozřejmě vrhneme na bosse, nebo co? Měl by tam být prý snad Jaguar, kde to máme? Modrá. Modrá, tak na modrou. Dobrá, dobrá. Jednou jsem umřel, protože nám totálně kršila hra. Pak jsem se zrodil s málo životama. Tím pádem to bylo v prdeli. Ještě mi tady oživovali. O něčem nevíme. No. Ale seká se tak svině. Co je? Piráně. Ti dám piráně, ty vole. Ti zastrefím do hlavy, jak mě nasereš. Tak. On se hýbe. Šmejt. Dobrý, nechte toho děcka. Jdeme lovit. Jo, štěstí jsem trošku skálu teď. Počkej, kam jde? Kde je modrá? To musíme nahoru? Ne, fakt? Jo, to je na tu špicí. Tady je jeskyně pod tím hned. Vole, jak jsem máte dostanem. Jako tu strukturu a bodača? Ne, jak jsem měl vědět, že budeme potřebovat struktury. Jako však nepotřebujeme, jen tak, že či náhodou. Ne. Na jistotu. Ne. Mám zábradlí. Sice pár, ale stačí to. Jestli to, to si myslíme. Já nevím, já si radši nic nemyslím. Já si radši nic nemyslím. Ty, jak jste vylezli? Už jste na vrchu? No, čekám na tebe. Jsi na vrchu, jo? Ne, ten pod. Jo, počkej, to nemusíme nahoru. Musíš tady do kolečka, do kola. Nech toho. Já jdu nahoru, teda za tebe. Já nevím, ty, počkej, jo, už vím, už jdu, dobrý. Vylákejte zvíře ven, má někdo slaninu? Nestačí. Stanice pro vaření, ty kokos, to ne. Máme. Vy jste to vyrobili, nebo co? My už myšleli na, dopředu, no. Ale prosím tě, nechte. Hasky má u sebe určitě. Ty máš u sebe hasky? No, něco jsem vyrobil. Já jsem to chtěl dělat a už nějakou tu navnadu pro zvířata. Tak počkej. Jsem vyrobil otravenu. Dě. Tak to chci vidět. Já ti to vyhodím a ty to tam dáš. No jistě, však. Jaj, ty kokos. Pekné. Tu jo, máš. Sice počkej, to třeba. No.
Poď radšej ďalej, lebo tu už možno už vyjde, keď ti ju tu vyhodím. Neviem, jak to funguje, či stačí na zem vyhodiť, alebo ne. Nevím. Tu Doufám, máš. že mi... Otravená návrana. Krása. Tak já si dám. Ale nezjedz ju. No, tak právě přemýšlím, že bych si dal trošku. Přísný. Dobře. Nič? Nič. Zkus ju tam položit. Že jakože nehodit, ale položit. A to je jak položit? Daj si ho dole do hotbaru a že či náhodou někde položit jako strukturu. Jo, place note, ok, počkej. Jo, tam sejmem, bude ta návrada dobrá. Jo, jo, jo. Drhám. Pojď, pojď, pojď. A nic. Chceš počkat? Nemá to být dělat se v noci? Respektive, nemali jsme to vyrábať až teraz, bo teraz ukazuje, že vyrobte. A či mám základní stůl, máte ho u sebe, nemáte? Tak uděláme základní stůl. No vidíte, to je to vaše honem. Honem a pak to stojí za kulovy. Ale to zbytočně budeš teraz vyrábať základní stůl. To treba na to potom kuchyňskou linku, kokociny, na to treba železo. Tak počkej. Opečení stačí. Tak jdeme, se vrátit. Jdeme zpátky, já se aspoň podívám, jak se to vyrábí. Ne, zpátky nemusíme, zůstaneme tady. Já to chci vidět. Stačí fiber a dřevo. Na čo ti treba fiber a dřevo? Aby si udělal základní stůl. No a potom potřebuješ ještě kuchynku. Pro to vaření stačí, ne? No, a to na to potřebuješ železo. To mám u sebe. Kolik? A máš aj meso? Obyčejný meso mám taky 12. To je jedno, my už budeme v baráku. Tak keď máš všetko, to asi to vyrob teraz. Tak. Koukne, co mi chybí na základní stůl. Jenom šutr. Tak dole na šutr. Už jenom šutřík, šutřík, šutřík. Zatvorím všechno ostatní. Ty krás, už to zase laguje jako prase. Doufám, že to zase nespadne. Kde máme tu kuchyňku? Tu je. A tam je přímo jako výroba otráveného... No tam je hej návnada pro zvířata, ale... A otrávená potom... návnada, maso a živočišný tuk. Maso. Syrový, ale že my už nemáme syrový maso, že? No pokazené máš tu. A... Surové bude za sekundu, keď najdeme nějaké zviera. Ty vole, že jsem to jelena nevzal, co jsem viděl. Dobrý, mám jelena. Okamzika. O, máš to připravené. Kurňa, neser mě, všichni mě všechno berete. My o ničem nevíme. Kazíte mi radost úplně. My jsme v tom vždycky nevině. No dobře, tak. Tup, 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 tup. OK, vyrobit. Nemáme jet. Vyrob. To se vyrábí, jasně. Tady uděláme tohle. Jet se vyrábí tady, že? Kde se vyrábí jet? Tu, v Moždiži. Moždiži? Jo, fakt, že jo. Síra? Tak. Kokos, to jsou věci.
Už jsem vyrobil ten stůl, takže teď to furt nefunguje, když máte to jídlo. Mám. Ten si ho je zober, či zobral si? Nezobral, zobral, nezebral. Prostě jsi to nezebral. Dá vyrobit a nezobere. Ale já si myslím, že se na to klikl, vole. Ty mi to bez tak zase vzal, že? Teď jsem to vzal. Ty kokos, to je nehratelný už zas. A ještě si to dělá 10 vteřin. Tak. Dáme tam 12 a nažere, jak ho vedo. Otravte návnady stanice pro vaření. Je takhle. Ty kam běžím? Jo, běžím dobře. Dobrý, všechno v pořádku. Uděláme si piraňu taky? Ne, dobrý, nebudem dělat piraňu. Ty tam laškuješ zas. Já? Je. Yeah. S vlkem. Ty vole, vzal jsem tu návnadu. Vzal. Už tak mám jednu taky u sebe. Tady Kairi machruje dneska jenom. Je jaký domeček? No co, musou vařit, ne? Tak tam dejme 4 návnady, a je to. Každý svoju. Schválně, která, po které půjde. A, už? A nic. Chceš počkat? Chytí a vylez ven. Krště se. Už. Nechajte se nažrat. Proč se mu necháte nažrat? Je chudák. Čičinka. Jaký tak to bylo rychlý. Co má? To byl predátor jak prase. Ty máš tak. Taky jasky. Tak, napašti se. Dá se to zežrat? Jasně. Škoda. Teď už ne. Dobrý, takže máme hotovo. A pojďme se ještě podívat na exotiku, co tam máme. To už by mohlo být, ne? Pomalinku. No, možno. A od tam toto pak vezmem kludím. Samozřejmě husky musí jít první, protože... Počkej, může jít husky do něj rychlejší, jak my. Protože to musí odstrojit. Co musím? Odstrojit. Nemusí vědět, jak těžíš. Tady valí bizon. Mě přišel navštívit vlci. To je na červenou, že? Soptíku. Na modrou. Na modrou? Červená je moje. To si piš. Aha, dobrý. Dobrý. Tak to tam vyberte. Děkujem za důvěru. Vy jste turba. Já mu říkám nějak lodí. Co to bylo? Jaká pěkná ozvena. Nic, musím si nabít, ty vole, jsem měl poslední náboj a začnu střílet, ty vole. Ale jo, ozývá se to pěkně. Tady byl medvěd předtím, ty jsi už ho zabil? Já ne. Se někde skrývá.
Uklouzl po mídle. Taky si myslím. Nehoda. To si píš. Zajímavé zajímavý je, že tady bylo jenom jedno ložisko dneska. To je necelý 3 hodinky to hrajem. Nebo... To je blbost. Když jsme šli s Lukama, tak jsme nemuseli. Já jsem říkal, že budou stačit šipy. A jsme se zase zopakoval po delší době. Ale je fakt, že s puškama je větší sranda. Ty už jsi tam, Hasky? Jo. Někde to je. Jop, výborně. Výborně. To toho moc není, ale. To veru, že ne. Ty vole, tak to tady nestálo, pomalu. To už jí bral z tu jednu? Jo. Okej, no. Tak jo, a nejbližší cestou domů. Dívej, se tě tam dneska to očurává, vůbec ani nešla s náma. A to musíte dál jak vy. Vidíš to? A my můžeme pádit lodím. Tak ne, nemáš věci náhodou v tom. Ty vole! Ježišmarja. Jaký věci tam máš zase? Všecky. Bečku. Já jsem zrovna u toho, jak ti to vezmu. Je to hned v tom prvním stole vpravo? Já se vrátím domů, já si svoje zoberem. A moje jsou v Anvile. Prostě základním nebo? A jeho věci jsou v tom, co se dávají, co se zoškrabávají zvěrata. Klupáč, flaška a dvakrát ten modul. 4 věci, nic víc tady nemáš. Ne. Dobrý, takže běžím. Tu mám za ikonku. Aura. Zvýšení rychlosti ochočování. To si jak získal? Teď žal jsem špatný maso. To mám asi z těch talentů, předpokládám, nevím. Ale doteraz jsem si to nevšiml. A proto za tebou furt běží Albi, čověče, no jo. Ne, já běžím za ním, protože je rychlejší a čituje, takže. Tak to je. Cheater pod pip. Ty vole, by mě vyprchal nějaký bonus. Mě už na začátku. Počkej, ti ho načitujem. Jo, dík. CV add bot easy 13. A ještě počiarkovník. Ty vykecáš všechny finty, co tady jsou. A ještě zapomněl zadat nick. Co jsem zabudl? Zadat nick. Jsem zase nick? No nick, jako... Jméno. Který hráče, víš, to čituješ. Jaha, jasné. Nevím, jako toho pohovoríte po slovensky. Mik, tam Mike, ne? Tak. Říkaj asi Boreček. Mik. Mike je Nike. Vidíš to, kdyby jsi vyrobil ty, jak se to jmenuje, kompozitní materiály, mohli jsme si přivolat k sobě. No, to by bylo fajn, to bych chtěl vidět. Tak to můžeme zkusit příště. No. Když bude víc ložisek, tak na to bude trošku víc času. Ani pivo dneska neudělal. Je opravdu nemocný ten člověk. Čistý amatér. No. No, mal by som mať asi všetko. Ty kokos, ja sa s tady ma nedostal nahoru.
To je v ryti. Musím celý obíhat. Já i ty, počkej, ty alby nejdeš domů, hej, ty jdeš rovno tam. No, však říkáš, že mi to vezmeš. Já? Já jsem to vzal. Já už to vzal, jo? No, dobrý. Aha, takže on, máš to, hej, softik. Jo, jo, on se děl furt plete, toho se nevšíme. Ne, že on říká, že tam, že běží taky domů a... Já si vezme svoje věci, říkal. Ne tvoje. Ako já bych se bral, jo, keby trbalo len. Už si byl doma, tak jsem myslel, že bereš ty. Jo, jenom krumpáč tam měl, dva moduly a jednu flašku, nic jiného to nebylo. Ako viděl jsem tu ještě ten lepší krumpáč, ten Larkwell, ale ten jsem nebral, ten nevím, či byl. Můj taky ne. Počkej, krumpáč Markwell byl můj. No tak to už... Ne, asi, ne, ne. Asi si přišel krumpáč, no. Já si taky rád. Však jako krumpáč měl být u toho. No tady byly jenom čtyři věci, tak to se nechal se základním stole ještě nebo někde. Rozbitý krompáč tam měl zůstat. Mě to trvá strašně dlouho cesta, no, než se tam vrátím. Ale ne, však všetko máš, ne jeho. Ty jsem... Či? Jeden krompáč tam byl, jeden krompáč, flaška na vodu a dva moduly tam byly. No však krompáč, flaška na vodu a dva moduly, no. Takže sedí, hej, takže jebávám, dobré. A co ty tady zase vykládáš o nějakým krumpáči tím pádem? Ne, však, ne? To jsem si myslel, jako zo srády jsem si to vymyslel. No. Ale já už jsem myslel, že fakt jsem trafil klínec po hlavičke. No po hlavičke si mě to trefil a ne klínec. Srandičky. Z chudáka, který nemá spot nějaký. Dělat. Ty, ale žádný medvěd v cestě. Já žádné zvěra po cestě, takže... Zatím žádný. No dačo není dobré, dačo to je. Oni se podle mě začnou spawnovat, až ty seš nějakou chvilku na nějakém prostoru. Že tahle jak běžíš. Se zase není možný. Zase to opravili tak, že... Něco nefunguje. Našel jsem nějakou loď tady po cestě. To není moje, je moje. Ha, to už je moje loď, vidíš to. Jo, můžeš se podívat na to, jak jsem přistál na tom stromě. Já si tady ještě vyhážu své věci, tak. Mě šly větve skrz palubu. Sakra, nej to ti vyhodit nemůžu. A kde jsi se ty? Cože? Ty byla to úplně daleko. A kde jsi? Pičky, kde jsi kde? Mistr se... Jenom rovně. Jo, dobrý. Ty jako počasíčko. Jo, to jsme se jim zastřelili. Hasky to má docela vysoko ještě. Tady někde býval medvěd předtím. Myslím. Ho, vidím prase. Už není prase. Jde. Jdeme na kopečku. Tě vidím. Já to ne. Nebo někoho. Asi jasky, jo. To je jasky zrovna. Jo, takže já jdu dolů. Ještě ty jsi úplně dole, ty jsi pod vodopádem. Jo, tam seš. Ty vole, děláte si ze mě srandu? Ty tady jsi. Chceš ty věci tady naházet, nebo? Jo, hoď mě sem. Tak. Jedna. Ký. Moduly vypadají zajímavě. Oranžově a tady jsou zelený, to je divný. Dobrý. Tak já letím k svojí lodi. Kdo odletěl? Masky zdrnu. Hedacan. Samo nebaví, tady blesky, hory, moře blesky, ne, to odlita hasky, aha, dobrý. Dal jsem vám lajky. Výborně, tak jo, to pronošil všechno. Takový mini fail za začátku, každopádně. Napište tam, co chcete, ohodnoťte a budeme se těšit. Ahoj a hlavy se loučím tady se Soptikem a s Haskym. Ahoj, kluci. To by dzeňa. Zivinjenja. Ještě musíme jít svoji loď. Proč ten strom nespadne, který mě ji drží?
Že základní kámen. No, ale aspoň už to neháže tu chybu, ty vole, při odletu. Zatím ne, no. Vět veskrz. Ale mistr Titanu. Budu za chvilku. 2, 3.